Hele, já nevidím nic na displeji. Pach mého pížu. Proč není nic na displeji? Vždycky říkám tý mojí, že voním popělka. Zdenku, já točím, ale nemám tady nic. No, tak si musíš asi zunda zátku. No jo, no. Kluzo, ano. Prostě Kluzo syndrom se opět projevil. Takže vážení přátelé, teď znovu. Jsme na Radobílu. Je kolikátýho je dneska? Je 2. prosince. Vypadá to tady tak hodně zvláštně. A sice jako mlhavě. Někdo tvrdí, že fouká ze zadu. Koukej na to. Někdo tvrdí. To prdele ještě. Co to máš v kapse? Prdeta, našel jsem ji v kapse. Ukaž to. No výborně. Bych to nazval, že je to dneska takový jakože po tohoto. Uzávěrce, nebo tak něco. Aha. Pardon, tohoto. Don Simon. Ano. Takže slavíme, že slavíme jsme tady. Otvírání nebe. Ano. Ne. Ano, to je pravda, otvírání nebe. Je to po uzávěrce ČPP, takže to je otvírání nebe. Výborně. Tak už víme, proč jsme tady. No, nejvíce to dneska fouká zprava, takže doufáme, že by to tady, na tomhletom hezkém kopečku, dneska mohlo být dobrý. Ty vole, předstartovní horečka, to se musí natočit, ne? To je dehydratace, protože bude dlouhej přelet. Neblázni. Ty vole, ty seš jak terorista oblečený. Byl jsem tu vypadat jednou a to jsem chtěl přeletět Labe. Dalo by se to? Já jsem ho na rok dal přelít, ale... To by se dalo, ale když jako nebudeš ztrácet výšku, no, trošku. No, ale to ztrácíš, když letíš. No tak třeba teď by se to nemuselo, možná to tadyhle takhle vlevo. No, dneska by se mohlo, ono když je vítr, tak dole už není vítr, víš, tak už to jako, tak jako nesráží. Nebreč. Já vím, že jsi nešťastný brouček, ale... To víš, no, i broučkové chodí na zimu spinkat, víš, normálně. Já jsem byl přesvědčen, že to dneska bude tady přesně ono. Ono je to slabo. Že mě to strašně mrzí, že nechci, abyste si hnedka z toho Radobílu zkazili dojem, víš. No, to je smutný takový, no. To je hrozně krásný kopec. No, a vidíš to, ale jsou tady, který nejsou smutný, pojď se, který jsou radostný, jsou na Radobílu, tak se radujou, rozumíš? Radostný, jako... tak ale létáme radostněji. Tady vyrábí mlhu, tady v Lovosicích se vyrábí mlha a mraky. Nazvaná mrakárna. A mlhárna. Tady je mrakárna, tady se dělají kumuly a tady je mlhárna. Tady se dělají přízemní mly. Tak jak se ti lítá? Jo, je to docela fajn zážitek, ale malinko to se mnou hází. To hází, no stoupá, já to vidím, hele teď. Ono mě to letí. No hele, ono mu to fakt letí. Co, první dojmy? No, dobrý, no, Radobíl, klasika, no, že jo, tady no, prostě chodí, no. A nakonec se to rozfoukalo, no, vidíš to, ty smutnej brouku. Mám radost, no, prostě, co blbneš, čověče? Tak to jsou stromečky. Jsou i takový padáčkáři, který lítají prostě v závětrném rotoru a mají to strašně rádi. Je to lehce nepochopitelný, a je to tak. Tak tomhle z tomu se říká dokument. Dobrý, no. Kdybych tam vylez... No, tak se nejdřív musí zajistit něčím. Já vím, ale... to nesundám ten brtík.
No, to nesundáš opravdu jen tak, ale kdyby se to povedlo uříznout někde nad tebou, to by bylo dobrý, no. Já sedu pro pilu a řízem ho. Spadne i s padákem. Co? No, spadne, no. No, zkus to, víš co, zkus to takhle za to zatáhnout za ten kraj jeden, co to bude dělat. A ty hajzlové si tam lítají. No, tyvo. Řekni to ještě jednou. A ty hajzlové si tamhle lítají. No, tyvo. To je fakt víra. Jsou kamarádi teda. No, to nevadí. No, jestli máš doma motorovku, tak asi jo, no. Jsem tady za půl hoďky. No, si to sundej za půl hoďky, já budu ve vzduchu zrovna tu dobu. No, to si myslím, ty. To jsi to měl normálně otočit po větru a letět dopryč dolů. Ty vole, opravdu to je veverka, tohleto. Já už jsem se nestačil vrátit, mě to proti větru vůbec nešlo. No a když vidíš, že jdeš do korun, tak to máš otočit od svahu a letět dolů, dopryč, no, úplně. Já jsem si myslel, že ještě přelítnu ten hřebínek a že to přefouknu, víš, ale... No, to ne, já když už jsem tě viděl, jak jsi byl za kopcem, tak jsem říkal, to je asi hodně špatný. A taky, že jo. Měl jsem letět za kopec. Za kopec, no už, nebo do strany aspoň někam, tam no, na ten lom třeba to bohnout. No, na ten lom, no, to už jsem... On je napouklý lehce, takže tam bys ještě tak nějak... No, ten lom by to ještě... Aspoň by ti to nepoklapalo, víš.